tak často mi lidi říkají, že to veganství je nepřirozený, jo. A co na to jako mám, co mě tady, co na to jako říkám, že to je nepřirozený, tak často vlastně, že odpovídám jako podívejte se kolem sebe, jak žijeme, co všechno využíváme, co všechno se učíme, jak je nastavená naše společnost a jak je to v přírodě, mezi zvířaty, mezi někde v divočině, jo. Já myslím, že tady vlastně na tomhle světě v našem lidském systému není přirozený skoro nic. A jsou to i věci, které jsou velice prospěšné, jako třeba medicína, která zachraňuje slabší, zachraňuje nemocný. A na tom není vůbec nic přirozeného a přitom je to vlastně správný ve všech ohledech. Jo? Nebo nějaký základní lidský práva. Vůbec celkový koncept morálky a etiky je vlastně strašně nepřirozený. V přírodě platí prostě právo silnějšího, ale ve společnosti takhle nefungujeme, že bych prostě k němu přišel a mu říkal, hele, já jsem silnější než ty, tak prostě tě můžu zabít nebo můžu k něco udělat. Protože prostě se řídím nějakou etikou a morálkou, tak prostě nebudu ty slabší zneužívat, ale naopak je budu chránit, že jo. A to je ta morální, nějaká morální povinnost těch silnějších, což jsme my lidi teďko vůči zvířatům, chránit ty slabší. A je mi jedno, jestli to je nepřirozený, protože důležitější je, jestli to je správný. V roce 2023 na vašich internetech.